Při vás to jenom neviděl. Ne, vádí, Rika, hovi, hovi. Já jsem na to přemýšlel a pak to Máme tady mladou. Páni si kněžte umládí sebou. Taky pěkný, tak to jsem za ně rád.
To jsem za ně rád. Už mám konečně z TFAčka teda všechny poháry. Já už mám z TFAčka všechny poháry konečně. Že mám z TFAčka všechny poháry, že mám první, druhý i třetí. Jaj, tak to je trapný. Tak to jsem to nemusel běhat. Jo, tak oni se nevšimli. A počkej, tak ty neznám. Aha. O 9 vteřin. Vím. Vím, slyšel jsem. Protože to mi říkal už, když doběhl Pája. No, vidíš to. Dobrý, hele, já budu končit, teď se můžu soustředit na míč. Čau. Ah, ne, je suis pas là. Je suis pas là.
Jo.
Pošimo po!
Hey,
nějaký sladký přidávání, že jsme mluví z toho. Jste to mluví na taloně. Dobré. Mezi stropy.
Už vy z toho děláte bramboračku. Zoči, nejsi sebe nic náhodou. Dám si něco. Já bych odbral. Já to nemám jako kůň. Ne, to je jako kobylo. Jsi placený nebo bydliště? Na svoje hráče!
Tady máš vodu, chce. To je to, jaký ochota byla, mají děti, Oh.
Co jdeš? Malá bych to vzala. Já to brně, jo? Já běž. OK, a kdo skončil tam to bunda? Jo, bunda. Ty jsi to dával, ne?
Ty máš svůj botox tam, no? Jo, tak ho, jako to, takhle ho mám. Mám ho doma. A myslím, že myslíš, že štle ho mám tady. Tady to je teď, vole, hra na píšťalku, mi spíš přijde než fotbal, ty vole. Já jsem si s tou hrou na píšťalku prdel nedělal. Ale nic. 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 Ale nic.